Takže čus, já vás vítám u mého druhého videa z Minecraftu. A jak už vidíte, tak hraju minihru Skywars a jdeme na to. To on mě oběh? Sakra, on má... Hele, on má stejnou výbavu, akorát má diamondový meč. Jo, zabil jsem ho! Super, vyšlo mi to. Tak. Tak. Tak super, jsem rád. Vyšlo mi to. Tohle je diamond boty, teda iron boty. Jo, tak dobrý, mám dobrou výbavu, full iron a diamond meč, tak budu čekat na středu, jestli se odváží, nebo jak to vlastně bude. No, uvidíme, jak se nám to podaří, ale já to nechci nějak prodlužovat, já si chci zahrát víc her, já vůbec nevím, kde je ten hráč. No, uvidíme. Chvilku počkáme. No, jinak jak jste si mohli všimnout, tak jak jsem vám to říkal, tak hrajeme minihru Skywars, která je docela populární. Možná i na mobily, ale na počítače je hodně populární. Já se jako dost bojím, abych se neudělal nějakou hloupou chybu a proto se mi nikam jako moc dobře nechce chodit, tak tady čekám na středu, než někdo přijde. Ale ono to taky může trvat docela dlouho, tak já počkám ještě minutu a uvidím. Tak. No. Uvidíme. Jinak si můžete napsat, jakou byste chtěli minihru, já se budu snažit přizpůsobit. No. Tak já si tady chvilku stoupnu a budu vyhlížet. No. Tak uvidíme, tak jdeme někam jdeme se někam projít a uvidíme, kde se schovává srap. No. Já nevím. Ježišmarja. Jo, už ho vidím, dobrý. Už tady víc není, že jo? Tak jdeme na to. No. Už tam snad budem za chvilku u něj. Omlouvám se za tento zvuk. To bylo nekonatelné. Já se omlouvám za menší zdržení, já jsem musel něco vyřídit. A tady můžu udělat pastičku takovou. Tak, kde pa... Tak on už tady byl, no tak jdeme dál. Tady čestka není, jo? No tak on tady už asi fakt byl, no. Tak. Aha, on tady nebyl vůbec. Budu tady muset počkat, než přijde. Jdeme do kabiny se připravit a počkáme, než ten hráč, neboli gameplay týpek přijde.
On se zastavuje, no. Ach jo. Měl sobě krompáč, ne, neměl. Já vám nevím, jestli tam mám jít nebo ne. Se tady na té mapě docela bojím. To je nějaký laglej blok. Tak... Ne! No, vidíte, jaký já jsem normální blbec? No. No, tak si jdeme zahrát ještě jednu hru. A ta snad dopadne líp. Já jsem mohl vyhrát. Chápete to? Vidíte, jaký já jsem lamer. Snad bude mapa. Ne, asteroid. Taky nemám rád. Ach jo, teďka jsme zase laglo. 30 sekund. Jeden hráč. Blablabla. Jinak určitě dejte nějaký rady a tipy na dobré hry, který byste chtěli, abych natočil. Tak 5 sekund máme, pojďte. Jdeme na to. 3, 2. No a teďka jsem to zase lagnul, já jsem blbej, ne. No dobrý. Tak, ne. Tak, dobrý. Další bloky. Tohle aspoň ta sekírka zlatá, sice zlatá, ale aspoň něco. Tak. No a tu, který máme tohle, nevím, jestli to bude fungovat. Minulou hru to vůbec nefungovalo. Ne. Tak. Ne. Tak. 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 Uvidíme, jestli to funguje. Tam kde tady někde. Ne. Tak to nefunguje, tak to nepotřebuju. Ježíš, furt to laguje tady to. Tak, tak. Já bych řekl, že můžeme jít rovnou na střed, ať to nějak nezdržuje, ať je když tak konec. Je tohle stavění bokem, já nemám vůbec rád. Vždycky připadá takový hnusný. A hlavně namáhavý, protože to furt zastavuje. Zase to jede, pak se to zase zastaví. Tak. 12 bloků, snad mi to nějak jako stačilo na ten hořký průměr. A ještě mám nějaký v inventáři, tak to nebude, no dobrý, 21 bloků, tak to už mi vystačí, to jít se zavřenýma očima. A už tady nějaký hráč je, tak ať jsem tam dřív, jdeme na to. Tak, kalhoty, bloky. Ale tady poslední dobou nejsou vůbec diamantové věci, to přijde divný takový.
No. Tak, tady ten hráč je dole. Tady. Tak až si zavře čestku. Tak. Zezadu na sraba a jdeme na to. Hele, já jsem ho zabil na 2 rány. No. Tak jdeme dál. Co tady hledal, by mě zajímalo. No ale pro nás teďka problém, nebo spíš pro mě, že se nedostanu nahoru, tak tady budu taky kágle kroužit a neudělám hloupu jako on, že si nehlídá hráče. Snad to tady nikdo nehraje na sraba. Tady je spousty hackerů, kteří se zachytí tam v té jakoby v té skleněné v té skleněné buňce a tam je hráč. A už tam prostě stojí a čekají. Co tam čeká? Ty takový sráp nebo co? Jo, dobrý. Tak. Jo, já se podívám, jestli tady už jenom von, jako. Ne, nejde. Tak. Já vám nevím. Utekem tady na tohle. Aspoň diamond match, prosím, ne. Tak, ne. Ne. Počkat. Ne. Tak já tady na něj si počkám. Na straba. Já budu to rozkrafcovat. Ne, nerozkraftím to, protože mám dost jiných bloků. Já. Jestli si mě nevšimne, tak jako nevím. Mě schodí a je to v prčicích, jako. Mám lepší výbavu než on. Tak čau. Vidíte ho? Jo, vyhrál jsem hru, tak dobrý. Tak to si myslím, že je pro dnešní video všechno. A doufám, že se vám líbilo. Poslední hru jsme vyhráli. A to je všechno, tak čau.